pátý záběr. První a ještě něco první. Akce. Tak, já vás vítám znovu u našeho povídání o parfémech. Znova. Já ti budu odpočítávat, já dám akci, budu ti opět za 3 vteřiny na tu prolínačku, jo? Dobrý, takže akce. Dobrý den, já bych vás chtěl přivítat znovu u našeho pořadu. Fuj! Já se posím. Akce. Dobrý den, já vás vítám. Stop! Ty 3 vteřiny na tu prolínačku bude potřebovat. Jo, já. Takhle. Takže, akce. Ne, tady byla chyba. Takže toto je nepoužitelný záběr. Vůně, která byla... Jdeme dál? Teď. Vůní extravagance de Amarýš se stala tváří česká modelka Eva Herzigová. Tváří vůně. Vůně se stala tváří, ano. Rozjel jsi vůbec zvuk? Ty máš úplně zvuk? Takže jsme všichni... Ne, zvuk jede! To se vůbec nevypínalo. Jelo tady natáčení. Jo. Jede. No jede. Jsi si jistý. No ty co vidí? Já to tady zapínám. Takže jedeme od toho, no. 3, 2, 1, go. Modelka Eva Herzigová se stala tváří extravagantní. Dobrý, v klidu. Takže zdoba. Tak můžeme. Extravaganza de Amarýš, která je jednou z nejznámějších vůní z... Dobrý. Chtěla jsem ještě říct, že pan Hubert Givenchy, po česku Hubert, navrhoval například i interiér pro hotely, jako je Hilton. Nebo navrhoval i automobily, například Continental Mark 5 v roce 1979. Šikovníku. Ale tady se bude stříhat. To bylo úplně nevíc, jak to tam čustilo. Jak to tam, prosím tě. Potom budeme muset dělat nějaký jistě. Jo, budeme mít zkažený záměr. Hubert de Givenchy, po česku Hubert, rovněž navrhoval. Tak znovu od Huberta. Čeká, mě to spadne. Já jsem to nevíla. Tak. Hubert de... prostě Hubert. Tak. Zavolejte mi Iber, odjíždím. Hubert de Givenchy navrhoval také interiéry pro hotely, jako například pro hotel Hilton. Nebo i automobily, například Continental Mark 5 v roce 79. Ten má ale široký záběr, co? Co jsi to dává? To je dobrý. Ten smích se dá, než si vybuchla smíchy, tak je tam pauza, kde se to dá střihnout. Ale mě, protože to bylo tak blbý, co jsem řekla, tak jsem se rozval. Hele, tak ještě jedno. Dobrý, jdeme dál. Hubert de Givenchy, po česku normálně Hubert. Tak to předěláme, si už tohleto, protože to neřekneme. Ale to je dobrý, necháme to do toho, a to už... Ale já se nemůže přejmenovat, prostě on se už tak jedno jmenoval. Hubert, ty má takový jméno, chudák. No ještě, že neměl ty parodický kříže uprostřed. To je Jägermeister. Ale to je Hubert. To je svatý Hubert. No, a já si ty je, on je lomec, má ty jägrovky, nenosí Hubert. Tak. Ale to bude prudej a krák. Ne, to je zima. Hele, já mám taky úplně, já jsem rudá. Já se musím přepřepovat.